Tak já vás zdravím. Vzhledem k tomu, že objednal jsem si nůž z Ruska a tento nůž se mi strašně líbí do mé sbírky, tak udělám malý video, abyste viděli. Tady to je na rozebrání, na rotaci. Tady je to napevno tvrdé z hliníku udělané konec. Tady je to na rozebrání, taky aretaci, to vám ukážu. Jináč celkově délka tady tohoto kusu je 11 a 11, takže 22 cm. A strašně mě to zaujalo. Proto tady to video, i když videa nedělám, ani je neumím, ale něco k tomu bych chtěl ukázat. Takže zkusíme to rozebrat. Tam je čep, je to hliník, dobře udělaný, krásně, toto je jemný, toto je nějaký pěkně opracovaný sklolaminát nebo fibr, nevím. Díval jsem se na různý, než jsem objednal, tak jsem se díval na různý falsifikáty hnusně udělaný, doporučuji to objednat z Ruska, přímo z Ruska. A došlo mi to zhruba tak za měsíc, takže jdem na rozebrání, otočím. Vzhledem k tomu, že to je nový, jde to hůř otvírat, ale i přesto nádhera. Jo, dostanete se k vidličce, kterou můžete použít jako při držení bůčku, jakýkoliv masa z udírny a tak dále, což budu používat rád a veselé. A tady je samotný nůž. Jo. Tento nůž ještě uvidíte, to se bude jako, že budu ho rozebírat, nebo prostě jmenuje se to ten celkový komplet jako Transformers, Fortel, a je to jako, oni to používají hodně na rybí, takže Fisherman, nebo tak nějak se jmenuje. Je tam použitá ocel N690, což je to nerezovka, dobrá ocel. Pro mě aspoň je ekvivalentní s ocelí 440C. Má dobrou pružnost a tvrdost 58 až 59 Hz, což je jako pěkný, dobře se to brousí. U některých nožů už jsem brousil toto, než budu brousit, tak vydržím, to bude takový mazlík tady tohle. A došlo mi to, nevím, jestli jsem to říkal, za měsíc. Hodně se to zbrzdilo na celnici v Rusku. Cena zhruba přepočtu pak na rubly, nevím, rubly vám neřeknu, ale platil jsem, myslím, 5,4 nebo tak nějak, 5400. Vím, je to hodně, ale chci mít jeden exemplář. No tak jdem na to rozebrání druhý, takže tady je další aretace. Ta musí být rovná s tímto aretace slouží na to, aby se to taky neotevřelo, pěkně to drželo v ruce. Jo. Toto můžete používat nakrátko, když chcete na delší, zvětšit ho, takže uděláte aretaci, otočíte a dostanete z toho pěkně dlouhou velkou kudlu. Jo. Aretaci to uzamknete, tím pádem vám se to nesklopí a máte dlouhou kudlu a tu můžete ještě, když se podíváte, jsou tam dvě díry a je to tam vlastně na ten nůž a tou vidličkou to strčíte. Doporučuju tady ta čára, jak je, tak aby byla zároveň tady s touhle. Strčit do dír. Cvak, zaaretuju, aby se to nehybalo. A mám z toho dlouhou zbraň. Zhruba 22 a 22 bych řekl 44. Jo, toto je 11, to je 22, 24. Takže nějakých 44 cm dlouhá zbraň, kterou můžete uchopit dvěma rukama. A ostrý je to teda, je to krása, jo, to prostě, to je masakr. A už se mi proto líbí, tak proto jsem udělal tuhle recenzi. Opět to dostanete do stavu toho, jak jsem měl, to znamená otočíte, aby ten čep byl pěkně v rovině, vyšunete, otočíte tady zajištění do stavu, abyste to sklopili, sklopíte na tuto stranu, opatrně se nepořezet, že to je to ostrý jak břitva. Sklopím do stavu, zaaretuju, aby se mě to
aby se mi to neotevřelo nějak. No a čára na čáru, žlutá čára na čáru tady téhle a zasunu samotnou kudlu do stavu zabezpečení. Tak a ještě si to zajistím. Tímhle krásný nůž, pěkně udělaný od nožíře. Byla s ním dobrá domluva, stránky jsem si našel www, komunikoval jsem s ním v první rusky, poté anglicky, takže když anglicky neumím, tak jsem to zkoušel nějak vygooglit, rusky umím, takže v pohodě, ale chtěl mluvit se mnou anglicky, takže anglicky jsme se domlouvali a je to další nůž do mé sbírky, takže děkuju za pokouk a recenzi pro něho jako nedělám, ale spíš se mě ten nůž a ta výroba jeho a prostě toho zpracování jemný, krásný, čistý líbí. Takže díky, nasle.